Čau, je 7:45 a 2 minuty a já jsem nakonec dojel ještě do Cefalu, protože tam pršelo a stejně tam dole cajti, něco tam šmírovali, tak jsem si říkal, že stejně pojedu se podívat do těch hor ještě, protože jsem si říkal, že bych si zítra udělal trek tady v nějakém národním parku, tak uvidíme, ale teď jsem v Cefalu a dívejte, jak je to tady pěkné. Západ slunka, jasně, ten dělá své. Koupačky. Ale to městečko, dívejte, tady má takové dvě věže. A celkově to vypadá úplně jak z nějakého filmu. Z Casablanky, nebo já nevím. A tady je ještě takový kopec. No nic, jdu to prozkoumat a možná i něco nadroním. Tak zatím, čus. A tady je prostě nějaký kopec. A já nevím proč. Respektive jestli na něm něco je. Ale hele, tady vypadá, že by mohl být nějaký hrad. Dobře, ale teď se jdu podívat tady na ten kostel. Já už vím, co mi to připomíná. To je počátek. Jak tam měli ty baráky přímo u té vody. To je přesně ono, že to nejsou mrakodrapy. OK, tady to taky vypadá dobře. Tady to taky vypadá dobře. Yes. Mega. Tady ten balkon ještě do toho dám. Tak super.